Já jsem zlobila, tatínku. No vidíš, mámo. Povinnost holka svou akorát držela. A za to já se mám jít zodpovídat. No a to mi v řeči půjdu. A pěkně od plic svých zakouřených se do Lucifera voboju. Za otází k stropu zavěříš a metlou péřovou i na chodidle lochtát budeš. O to po nás nemůžou chtít jejich velkostrašlivosti. Po brutalitě takový pekelní grán neslyšelo. Zlochtáte ji nebo ne? Ne. Tak teda pro peklo jste ztracení. Už pro mě absolutně neexistujete. Táhněte k lidem! M.U.D.R. Bořivoj. Bodlina. Přijme střední zdravotnický personál do svého plicního sanatoria. Koukni, mámo. Samotná kmotřička je tu v poměru tom pracovním. Já ti to vpravdě děl. Facha je to řácky prďácká. Já ti dám ty káčo husím sádlem vymaštěná. Já tě fláknu, až se ti lepka rozrotuje a následovně se ti v obě půlky strachy rozkočí. Je tuše, jak pak si to s holčičkou hraješ? Chceš, abych ti napacal cácorko zlobivá? Nevolali oni právě čerta na dceru svojí nehodnou? I čerta by bylo málo na tygřici s třeštěnou. To chce dej mi trojku pekelnou. I to je klika, je mi náčku. Zrovínka se tu tři exempláře zvěřiny tý uhlí smrdutý, co žádaj. Naturálně prezentírujou. Jaká amputace? No to jako, že vás na dvakrát přefiknou, prostředek vyndaj a vršek se spodkem přijentlujou. Tak naschle.